pokračuju v mém gangsteření. No, se mi to nějak nechtělo chytit, to ovládání. Takže já se vydám za Káčkem, potom za Erkem. Uvidím, co z toho vznikne. Možná to bude dneska kratší. Protože potřebuji udělat ještě jiné věci. Ale uvidím. Takže za Erkem jsem říkal, že bych mohl taky. Takže já se tam, ale tam už jsem jednou byl, já to jemu. Ale když je tady, tak já jdu za ním. Aspoň si připomenu, co to bylo za misi. Tak, co chce? Aha, už vím. To je to, jak jsem tam hodil granát do okna. A oni mi potom zdrhli. Takže si tam musím připravit nejdřív nějaký auto. Abych mohl za nima. Tohle by se docela hodilo. Tak si vemu tady Kurumu. Takže granáty mám. Ale já bych si měl vzít to rychlejší auto. Radši, to je asi jenom tohle. Ježíš. Naštěstí se mě bojí, nechce se prát. Tak ho za to zajedu, tak. Musí přežít jenom ty nejsilnější, co mají auta. No. Tamhle jedu. Jo, takže cestička je tamhle z hlavní. Archanti. Takže tady budu házet granáty. Nesmím si odprásknout tohle auto. Což bude asi docela složitý. Tak. Aby mohlo být dost daleko, co mám ještě. Pistolku, ale já to mám docela dost. No, třeba to zvládnu asi jenom s granátama jako předtím. Že bych to dal z takové dálky, se mi nechce věřit. Zkusíme. Ne. Tak musím blíž. Možná kdybych díl držel ještě. No, tak to je maximální hod tohleto. Musím blíž. Skoro. Už jsem chtěl zdrhat. Dobře, tak teď. Ještě vejš. Už mám jenom 7. Dobrý. Teď to bude zlý. Vidím sem granáty. Čili necháme bejt. Nezajímají mě. Mě zajímá to auto. Teď. Tak. Vlastně, jdou po mně. Abych potřeboval nějak střílet z auta. Nejde to. Asi nejde, když nejdou ani měnit zbraně, tak asi nejde ani střílet z auta. Byla moc pokročilá technika. Ale co s ním? S ním nic neprovedu. A tady bych si mohl vzít od policajtu a vátko, ale to by mi zdrhnul. No, to měl dobrovolně, nebo jsem ho tam poslal? Jsem ho poslal. Proč jdou po mně? On přijel ty lidi. Tak to bude horší tohle. To nejde jak blázen ještě k všemu. No, spadni tam někam. Jo, dobrý, horší. Chcípne. Paráda. Ještě, že to nechytlo dřív mě. Hele, poldové zmizely. Takže jsem v klidu. Tak můžu jít dál za tímhle záchodářem, protože to se mi povedlo, tak poldové. Bych potřeboval nový auto. Tohle začne brzo hořet. Už jsem ho trošku poškodil. A když jsem teda tady, tak já jdu za tímhle kasíňákem. Připravím se tady takhle obrat. No,
dobrý. Třeba ani auto nebudu potřebovat. Tak, co chce tenhle? Nějakou demolici zase. Potřebuji sehnat zbraně pořádný, abych mohl se vydat na tamtu misi. It would appear your attempts to dissuade the Jamaicans from becoming bedfellows with the cartel were wholly inadequate. Teď se mi zdemoloval krásně. Those cartel pigs are laughing at us. At me, I will give you one last chance to prove my sister's faith in you to be well founded. Run these scumbags into the ground and wash your shame in rivers of our enemy's blood. Tak on mě pošle na misi. Předtím. Já ji splním, on mi za ní zaplatí a pak mi za ní vynadá. Zabije rychle, jo. To není na čas. No, co to tam bylo? Já si radši vemu jiný auto. Kde je nějaký takovýhle to samý, co mám? Tady třeba. To není teda úplně to samý, ale... Aspoň není zničený. Tak uvidím, co tady najdu. A pokud to půjde, tak je rozjedu. Taková bezpečná metoda. Jež. A jenom dva, tak to asi nebude tak lehký, že bych si jenom rozmás. Zase protisměr, to je moje oblíbený. A už jsem tady. V parku, tam se blbě jezdí. Nebo já to vemu radši nejdřív za tamtím. Tam to vypadá, že je tady na ulici. Že toho bych mohl rozjet. Dealer zavražděn. Oni jakmile to prodají, tak zmizejí z ulic, aha. No to je blbý. To já se tady budu teda motat. Tamhle už ho vidím. No, zajel jsem asi pět lidí, ale jeho taky, jo, dobrý. Tak ještě cestou zpátky jsem je přijel jednou, aby to měli jistý. A teď to jemu třeba tímhle směrem. Tamhle už někdo bude. Tady jo. To je blbost, tady nebudou. To budou tamhle venku. A tady budu ztrácet čas akorát. Teď potřebuji zatočit. Protože už půjde dolů, já jsem zničil jenom semafor. Tak. Zabití 3. Já jsem mohl jít na druhou stranu, tam je jich hodně. A jdu radši na druhou stranu. Hodně, ale nevím, jak daleko. Na stadion bych se mohl podívat. Teďka nemůžu, když jsem v misi. No, to teda dost daleko, ale jsou tady dva pohromadě. To vypadá dobře. Kde jste? Jeden je tamhle dole a jeden tady nahoře. Tak, ten druhý je u nemocnice, jo. Prodává drogy v nemocnici. Zajímavý místo. Fakt, že jo? Tak, tady bych si mohl vzít životnost, ale nemůžu, nemám čas. Tak, tamhle se zase vyrojili. Bude zase na druhé straně města, jsem měl jít ještě za tou poslední, ale ten zmizel právě teďka, takže toho bych stejně nestihl. No. Radši to vemu tady po té širší silnici. Skoro jsem myslel, že to byl on, ale to nebyl. No tak já jsem ho ukázkově minul. To bylo tak těsný minutí. Ale jemu se to nelíbilo, on po mně začal jít. To by určitě začal i tak. Teď to vemu tady horem. Tam jsem někoho zahlíd. Mohl by jak jednu. Zmizel. Sakra. Takže bych to vzal tady uličkou. Tady nikam nevede. Zase životnost. Ježišmarja. To není dobrý. Nejde to sem.
Hele, nohy, ruce, rychle pryč. Co to bylo za sebevera? No, tady taky sta moc nejede teda. Tady je za rohem. Ukaž se, kde seš, tamhle. Mask. On nemasknul. Ale dostal jsem ho. Nějaký nemaskací typ. Už jsem se tak lékař, jsem se z toho vyboural sám dobrovolně. By mě netrefil ani. Poslední tečka na mapě. A je to. Nezdařila. Jeden mi chyběl, jeden. A zrovna mi to tak hezky šlo. No tak půjdu tady za tím kanálníkem znova. Nebo znova. Na další misi. Jsem rovnou u toho. Jak to je? Musím znova zvenku. Tak kde je? We saw action in Nicaragua back when the country knew what it was doing. Anyway, some cartel scum roughed him up yesterday. Said he'd be back for some of his stock today. Tam řve na všechny záchody, co kdyby tam někdo byl a slyšel to. Ale dá mi slevu. Že bych si mohl koupit zbraně potom? Nebo rovnou teď? To by se mi hodilo. Takže honem tam. Ne, tohle asi nepřeskočím tady s tou plečkou. Tak to jsem to měl radši zkusit. No, šlo to. Když už to nejezdí, tak to aspoň trošku lítá. Takže, co se tady vyvrbí? Dejte mi bazuky, raketomety, tanky. Nevědějí, že mám přednost. Jo, jsem se chtěl podívat. Sice teďka mám misi, ale tam mi neuteče. Ale balíček, oni mě tam nepustí. A co, kdybych tam skočil? Tady po schodech, to bych tam mohl přeskočit. Jsem je určitě otevřen na nějakou misi a teď mě tam nechtějí pustit. Ale já to zkusím. Tady takhle rozjedu nenápadně. No s tímhle tím nevím, jestli se teda rozjedu. S tím se asi nerozjedu moc. No ale kdybych měl rychlý auto, tak by to šlo. Kdybych tady nějaký čornul. Populáři. To je rychlý auto. To je na mě moc rychlý zase. No tady, že by byl zaparkovaný nějaký, co je tady tam. To je nějaká plečka. Tamhle něco jede, to je kuruma. Sakra nic. No nic. Jedu dál na misi a tady to čeknu pozdějiš. Nebude to náhodou na té vojenské základně, nebo co to tam bylo? Jak jsem to tam zkoumal? Zdá se mi, že bude. Ježiš, viděl až pod podlahu. To víš, že jo. No, už jsem tady byl napřed. A helebe se, co to tady máme? A bazuka! Tak se mi to líbí. Cože, budou tady každou minutu. Tak já svému tank, když si mám vzít, co chci. On mě tam nepustí. To je parchant. Vem si, co chceš a dá mi to tady na ty... nahoru. Abych si to nemohl vzít. Jo, tamhle si mám něco vzít. Aha, ale já chci tohle. Co to tady je? Rokovnice na prd, tohle to nevím. Tady se na to musím podívat. Uzina. Tohle to mi nedal, tohle to mi dal. No, tak dobře, no. Ale já chci tady ty věci nahoře. Už něco vrčí, sakra. Jau.
Když mě velmi pomáhá naštěstí trošku. Ježiši, tohle nechci. Schovej se! On během toho, co střílí, nabíjí a míří a všechno dělá, tak se nemůže hejbat. Připni. Vím, že seš tam. Všechno mizí před nosem. Kde byl? Musel být někde ve zdi, ne? Nebo jsem slepej? Tak takhle by to nešlo, pánové. Tentokrát vím, co mám čekat. Tu bazuku ale bych si asi neměl brát, to by nedopadlo dobře. Ty varo, co to je? Teďka ještě nějaká větší tma, než byla vždycky. Tak za kanálníkem onem, protože tady s tou bazukou, nebo s tím tankem, tam tu misi vyřeším raz, dva, od toho Ačka. Pěkný smok, takže já jdu za Ačkem, tady furt do mě budou střílet. Ne, nejdu, já chci za R, za Rkem. Co jsem si to zase stopnul? Tak, chci tank. Nejhorší je, že on tam má zaparkovaný tank a nepoužije ho. Doufám, že až tuhle misi udělám, takže už ho budu moc použít. Tohle mám auto, ale kdyby šel pěšky, jak bych byl asi v cíli rychlejš. A teďka si potřebuji vzít takový auto, po kterým tam budu moc vyskákat. Po tomhle asi ne. A jo, to po tomhle jo, tak to já si ho nechám. A já už jedu. A ty tam troubej sami na sebe, tupci. Tak tímhle tam musím šikovně zastavit. Vyskákat nahoru. Sebrat si to. Pak je odprásknu, to je brnkačka. A pak mi doufám dá ten tank. Nevím, co s ním budu dělat, ale rozhodně si ho potřebuju nutně vzít. Jsem tam mohl vzít tou pravou stranou, byl bych tam dřív. Tak, teď se na to musí opatrně. Já tam musím zastavit autem. Ne, nemusím, dobrý. No, takže dobrý, to už jsme slyšeli. Tady jde odmáčknout. Takže já si vemu všechno, co tady má. Tady tu brokovnici jsem si brát nemusel. Tam on mi to auto sebral. Ježiši Maria, takový plány. Tak musím tady potom. Se mě pustí, to je zajímavý. Takže na tohle se nevylezu, sakra, to je moc velký. Ježiši Maria. Tak, parchanti. To vybuchlo dvakrát, jo. Ježiši Maria, co to zase? Utíkej, utíkej. No, tak to nedopadne dobře. Když mi hned došly ty náboje, sakra, jsem potřeboval odprásknout i to druhý auto. A on než nabije, tak prostě se člověk nemůže hnout. Dobře, tak teď aspoň vím, že nemá smysl chodit pro tu bazuku, protože... Jak bych to sakra ale udělal? Když mi to auto zmizí. Ježišmarja, já se tady pověsím na zábradlí. Jako umělecký nějaký počin, docela dobrý, ale nos. Ale no to furt kvičej tomu gumy. To se mi to zdálo. No nic, tak zase do záchodu a potom.
Musím dávat bacha, až mi dojdou ty náboje. A brokovnici nechci, asi nebudu brát. To je hrozný. Za prvý s ní nic netrefím. A za druhý hrozně paralyzuje toho člověka. Mě. Vystřelím, pak se 2 sekundy nemůžu hejbát. Takže základní pravidlo brokovnici ne. Ježišmarja, se tady přizabiju ještě. Zase blbě, že jo? No jo. Už jsem chtěl jít na druhou stranu. Tak. Teď to jde. Co tady ty schody? Co to je? Musím to čeknout. Nebude tady balíček. Takový místo, kam bych ho schoval, ale tady brokovnice. Brokovnici nechci. Jo, hele. Normálně můžu chodit. A teď vystřelím a hned jdu. A až teď jde. To se prostě nedá. Tady s tím nic dělat. Já to nechci. Kdybych to mohl zahodit, tak to zahodím. Teď vystřílím. Šmaré, co to? Nějaký invertovaný obličej, když koukám nahoru. A střílím při to. Takže. Žádný blbosti. Jdu do akce. A nejdřív první mise je dostat se z parku ven. Živej. Kam lezeš na druhou stranu? Radši do pišky. Nic jiného mi stejně nezbyde. Ještě jsem za to dostal body, dej sem. Parchante. Tak ty. Ty nejsi gangster, jenom tak vypadáš. Nebo seš. Nejsi. Vypadá to, ale je to hezčí auto, než to gangsterský trošku. No. Takže teďka mě to zaparkované auto nezajímá. Nákladňákem taky jezdit nemusím, protože na něj nevylezu. Takže hlavně si nevzít brokovnici. Kam to jedu? Kam to vede? Sankci. Tak. Tak, a teďka už to vyjde. Stavím tady. Vemu si všechno, kromě brokovnice. Stačilo by tím dělem párkrát vystřelit a bylo by. Takže. Tak. Tohle to je. No a teď mi tady to auto zůstane, když ho nechci. Pane bože. Tak pojďte. Tak kde jste? Já začnu dělat nějaký blbosti, jestli dlouho nepojedou. Můžu mířit přesnějiš. Už jedou. Tak. Tak, já si radši vemu toto. Tímhle už blíž mířit nemůžu. Co je? Kde jsi tady vzal, ty parchanté? Podvod. Máme ta hra podvádí. Ne, nechci brokovnici. Tohle bych si mohl vzít. Cípli? Tady vidím něco. Na mapě. On je tady zatím, ne? Tak. To všechno? Poldové se sem neodvážejí. O, prosím. A jo, úplně jednoduchý.
10 tisíc a bazooka stojí 25, to je trochu nepoměr. To si vezmu. Co je tohle? Je to ta brokáda, že jo? No. Tohle to je dobrý. Bazooku si vemu, kolik mám nábojů v bazuce? 5. Ale musí jich radši víc. A stejně pak umřu, ani jednou nevystřelím. Tak, to by mohlo stačit. Vyzkoušíme bazuku. Můžu. No, to není bazuka, tohle to. Zajímavý zaměřovač. Pal. Já nemám životnost. Ale tohle to si radši do ruky nedám. Tak. Ještě vyzkouším ten tank, jestli mu ho odemknu. No, neodemk. Já chci do tanku. Tady bylo proti poldům. No, už to tady není. Ale balíček. Aspoň si vemu balík. A teďka můžu zkusit tam tu misi. Nevím teda, jestli stihnu bazukou zamířit na to auto a sejmout ho. Pistole doručena do ukrytu. Do ukrytu. Pistole, no. Podívám se sem, když už jsem tady. Tohle vypadá jako, že tady nic není. Takže by tady něco mohlo být. Podlajs. No. Bych potřeboval životnost. A brnění, respektive neprůstřelnou vestu. Takže teď mi zmizelo i tady to auto, že jo, co jsem měl. Odevřeš. Aspoň, že tak. Takže musím pěšky. Nebo... A proč tady byl ten nákladák, který tady normálně není? Asi jsem s ním měl nějak taktizovat. No, no nevadí. Takže teď půjdu za Ačkem. Ten záchodář už zmizel, se mi zdá. Tam jenom K a A, nebo se to kreje za tou ikonkou, telefonem. Doufám, že po mně nepůjde nikdo tady. Máte štěstí. Tady to sem. Otočím to. Ježišmane, já jsem doufal, že to bude průjezdný. I když to je tlustý strom, že to by bylo divný. No. Takže za R-kem, ne, já půjdu za tím Ačkem, dokud žiju a dokud mám ty zbraně. Ale mohl bych si to možná ještě předtím, ježiš, tady je provoz. Mohl bych si to předtím uložit, takže já si to radši uložím. Jenže já se, když umřu, já si to nebudu načítat znova, nebo budu. Taková lamárna, načítat si hru znova. A měl bych všechny zbraně. Radši si to uložím, tím nic neskazím. Nábojů. Furt tady mám jenom tu bazuku. Takže já si to uložím semhle. Kam jdu? Mně se to baglo. Ježiš. No, tak. A teď jdu hezky, jo, záchodář tam ještě je, kasíňák taky, a já jdu za ženskou. Protože tentokrát si to s nima vyřídím. To je moje oblíbené místo na parkování teďka bude. Mám na to sice pomalý auto. Takže mezi dva stromy. Tamhle doprava. Takhle a hop. Tak, přesně tak jsem to chtěl. No, jak mi to vyšlo. Takže tohle můžu odmáčknout, to už jsem viděl dvakrát nebo třikrát. To ještě nebouchlo, jo. Jsem tady zatím domluvil misi, ještě to nevybouchlo. Takže teďka, zatím je to dobrý, zatím je to bezpečný. Moment. Ale je to ono, já půjdu tudy, podívám se konečně, jestli je to teda slepý nebo není. Tady je skok. Nevím, jestli zrovna tenhle. Ale vypadá to slepě. Ale sem si potom zajedu zaskákat, zablbnout. To bych mohl dostat nějaký zase skok, tady ten velký. Odměnu za něj. Už jsem dlouho neskočil nikde.
jsem myslel, že budu mít dřív rotačák než bazuku teda. Ona je otázka, jestli tady vůbec ten rotačák je, jestli to nepletu s nějakým dalším dílem. Nebo třeba s úplně jinou hrou. Mám takový dojem, že jsem ho měl a moc ho nepoužíval, protože se s ním blbě střílelo kvůli něčemu. Tak. Tady můžu zaparkovat. To stejně zmizí tohleto auto určitě. Takže teď mám dvě možnosti. Buď tohle to poškodím, ale já nevím jak, to ono by mi hned vybouchlo asi. A nebo... Jak to odstartuju, tak to odbouchnu. Že já nevím, kam budu natočený. A jak rychle ono vystřelí dopředu, takže uvidíme. Takže on jde. Měl být pomalinku, abych si mohl krásně zamířit. A ne to, odprásknu. Pomalinku se rozjeď. A je to jedna rána. Co děláš? Ale jdi s tím tou taškou na nákup a co tady do mě kungfí? Bába? Bábo jedna. Tak. Vyběhne z Kauflandu, jen tak si mi chce dát do držky. Teda ne. Vůbec. Když už jsem tady, tak můžu jít sem. No, tak to byla asi nejrychlejší mise, jakou jsem zatím udělal. Mám 30 životnosti. To není dobrý. Mám hodně zbraní. Jenom tak cípnout kvůli takový blbosti, jako že mám málo životnosti, to ne. Já bych se měl jít někam vylečit. Jenže já nevím kam. Takže já se na to vykašlu. Ježišmarja. To je rozjíždění těch mamlasů. Rychle, tak tady asi neumřu, ale potřebuji spěchat. A já jsem tady nemám žádný auto, mám až tamhle za rohem. Kung fu babka tady není, tak je to dobrý, jsem v bezpečí. Ale mi se mě nějak extra nebaví, když se nemůžu trefit ani tady. Zase prší. A zase mi to se zdá, že to klouže moc. On to nakonec bude mít vliv. Sakra. Nestíhám koukat do mapy a kam jedu. No. Takže teďka doprava, doleva a tam to bude. Ten je tady vevnitř. Ježiši Maria, kdyby aspoň přestalo pršet. Tak, takže, to je jeden, zabití jedna. To je druhý. Tak tentokrát to taky nevíde, jak tak pozoruju. Tak teď jsem jel doleva, ale on je blíž. Já tam stejně pojedu zase. A tenhle nějak úplně blíž. Já jsem myslel, že jsem jel minule úplně na druhou stranu, kde to je. Já jsem neměl zbraň a než jsem si ji vzal, tak o mě dodělal. No, to je pěkný, takže teďka nemám žádný zbraně. Protože jsem si to uložil předtím, před tou misí. Ale vždycky si je můžu zajet koupit, takže to je v pohodě. No. Tak tady... Aspoň udělám tuhle rozjížděcí misi teda, no, když... A tohle v tom keříku teda teďka ani nezabiju. Jsem ho tam ani neviděl, jinak bych za ním nelesl, abych ho odpráskl z dálky, že? Tak já půjdu za někým jiným. Za záchodářem nepůjdu. Tohle taky zvedat nebudu. Pojedu za tady tím... kasiňákem. A ta ženská už po mně nic nechce, zrovna když jsem se naučil tak krásně parkovat. Zase nějakou boční ulicí. Ježíš, co jsem si to vzal, to vůbec nejde. Takovej provoz.
Vypadá, že ty auta mají takový malý kolečka. Budu muset ještě prozkoumat, potom až zastavím. A jelikož jsem ještě nepíchnul kolo nikdy, tak to znamená, že to nejde. Takže to bylo až po pozdějších dílech, kdy mohl člověk píchnout a jet po rávku. Hele, kung fu babka. Vypadalo to tak, ohánělo se to taškama. Nebudu tady půl hodiny parkovat, jdeme na to. A teďka mám auto blíž, sice pomalý. Ale aspoň nemusím chodit daleko. Ale měl jsem si vzít lepší třeba tohle. Teď budu půl hodiny lovit auto teďka zase, když mám misi na čas. Dělej! Doba, než ho vytáhne z toho auta. Tak. A teď už na to. No, jako obvykle do protisměru, moje oblíbený. Já radši to vemu takhle. To je ten... Zase, já ho nechci zabíjet tady toho blbá. V tom parku, tam se jezdí blbě. Zaje to. Tak a pojedu rovnou sem. Tam by stejně na mě číhal zase ten blboun v tom keříku. Takže já to vemu tudy, tady je to bezpečnější. Ten ale bude jednoduchý. Jo, to je ten, co jsem ho minule minul těsně, o milimetr. Pane bože. Tak takhle by to nešlo. Za prvý, vemu si rychlý auto hned od začátku. Za druhý, pojedu přesně takhle, jak jsem jel. A vynechám tu vodu. Kdo se mi to řekne, vemu si rychlý auto, když tady jsou samý plečky. Ještě větší plička tam přijela. Tady zastavit nemůžu, tady jsou gangstři. S rentgenovýma očima, viděj mě skrz kapotu. Tak, tady někde si šlohnu. Tohle auto. Bych si mohl šlohnout nějaký rychlejší. To bude určitě v garáži, tady bude nějaký rychlejší, ale... No tam to jede sice dobře, ale stejně nic moc. Tady musí být ukrytý rychlý auto, mi neříkejte. Ale no já to věděl. Kdybych tu hru dělal já, tak to udělám přesně tak, že se někam schovám rychlý auto. A na střechu samozřejmě ten skokánek, o kterým jsem mluvil minule. To řadí blázen. Počkat, kudy jsem sem přijel vůbec? Jo, tady. Jako jiný nápadný sjezd. To je tak nízký, že to podjede tu závodu. To je dobrý, jo. Takže já chci k Kasiňákovi chci. Ne, já se nesmím ničit. Co dělá ten taxík, viděli jste to? Já si snad ukradnu policejní auto a budu tady dělat poldu. Bych jim vyprášil kožichy, já jsem ho přivolal, ne. Slyšel jsem bouchnout dveře, on asi vystoupil. To byla chyba. To už mě nevystopuje. Limuzina. Co tady blbne? Oni se vždycky nějak ty auta splašejí. Ale... No já jsem si chtěl vzít tam to podplácení, abych se zbavil Poldy a on zatím se ztratil sám. Tak... Teď je všechny rozjedu, jak po másle. Všechno bych potřeboval vědět, kam mám jet. To koukání na mapu hrozně
dělá situaci nebezpečnou. Já jsem zase v protisměru. Už to vidím, i když tady nejezdí auta, už vidím, že je to protisměr. Takže do parku nejdu. Tamhle toho na rohu sejmu. Tohle. Teďka bych měl jet. A jo, tenhle v tom keříku, tam nejdu. Já bych měl sejmout. Sakra, nebudou oni po každý jinde. No, to je super, to je paráda, to jsou řidiči. No, na most přece nepojedu, no, tak... Do parku taky nechci, tak já musím jedině tamhle. No, tak už to zase nevypadá slibně. Zase jedu kdo ví kam. Ještě ke všemu je tam jenom jeden. A třeba se rozmnoží. Ale tak jsem to mohl střihnout. To jsem to pěkně střihnul. Kde je? Tamhle. Víc jsem vás netrfil. To už jsem se lek, že zmizel tenhle. Tak. No. Teprv dva. Nevidím to nadějně, tenhle pokus. To je ten, co nemlaská. Toho znám. To je mu kudy, tudy. Nakonec takhle. Je širší silnice. Že to je zase, jedu spodem. To je na prd. Radši tomu předejdu a pojedu tudy. Tak. Pojedu dál, zpátky nechci. Tamhle vepředu jsou dva. No a už je to špatný. Už je to zlý. Pojďme. Bez auta dokonce. Za sebou vidím nějakou tečku, ale kdo ví, kam by mě to zavedlo. To je mu tady k těm dvou. Když tam dojedu, tak oni mi zmizejí. Je oblíbený protisměr, tak. Už jsem jako doma. Tamhle se schovává za lampu. Tak. Pět. Teďka bych mohl doleva, doprava, ten je blíž. Se někde zalezlej. Nic nechápu, proč se nemůže promenádovat někde uprostřed silnice. Tak. Že teď buď pojedu tamhle dozadu někam, anebo tamhle dopředu na sever. Nevím, napadu asi doprava. Jeden už se blíží. Zmizel někdo z ulice. Tady už by někde měl být. Tady. Tak. Ještě jsou tam dva, vidím někde blízko. Jsem se určitě teď rozhodl blbě, měl jsem je doprava. No ten teďka zmizel. Tohle je nějaký podchod. Druhý zmizel. Ty blbče! No. Zase mi chyběl jeden, mám dojem, že jsem jich měl sedm. Ale auto. Jenže jsem přišel o to auto, a pak jsem si vzal... Pak jsem dlouho chodil pešky. Nedám pokoj, dokud to neudělám. Jsem opatrně, jsou ty auta splašený, ty cizí. Když se k ním přiblížím, oni vyvádějí divné věci. To
Tak teďka musím mít všechno podchycené. Ale furt nemám taktiku v tom, kam mám jet první. Takže to furt dělám tak jako... náhodně. Tak. A teď rychle. Rychle nasednout, rychle rozjet. Pojedu dál. Tady je ten můj protisměr někde oblíbený, kterým pojedu. Tak, tady. Tentokrát se vydám tudy. To vemu až sem. Tak. Tohle by docela šlo. Tady někde na rohu. Tak. To tam nechám. S ním bych ztratil moc času. Tady je tenhle ten zákeřnej. Zimul jsem ho? Jo. Dobrý. Ale teď to vemu sem. Jo, on se objevil tady. Pardon, Poldové. Nic jste neviděli. Vlastně čistí město. Měli být rádi. To vemu... kam to vemu? Sem. Tam jsem to asi neměl brát, je moc daleko. Ježiš, nebourejte do mě. Jo, tamhle bylo. Na dojezd. Tady? Zase se zhoršuje počas. Tak, to bychom měli, teď to vemu pět. Ještě tři. Zmizel. Super počasí, to je paráda, nic nevidím. A ještě mi bouchne auto. A žádný tady nejede. Kolem dostanu do hlavy. Jedem, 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 šlápni. Na plyn. No. Já to vemu sem. A, tamhle nalevo je blízko. Šimaria. Už začínají mizet. To je zase ten podchod, už je to ztracený. Už tady v tom nevidím nic, jak mám vidět, kam vůbec jedu. Přejedu. Teď se neskočím dolů. Já nic nevidím. No, teď bych musel trefit všechny tři. Už se nemůže nikdy stát a to můžu rovnou otočit, abych byl blíž. Jestli to teda tímhle směrem blíž, ani nevím. Já už se můžu vybírat nějaký další auto, s kterým to budu dělat. Je to úplně rychlý. Zase nemá výhodu v tom, že je prostě hned zničený. No, tady je parchant. Že tam je naprat, jsou tady už jenom dva. A ještě ho netrefím. Zabitej. No hele, oni se objevili nový. No, to nestíhám. Tyhle ty dva bych musel... No, už no, ještě tyhle ty dva, které jsou od sebe. Moc daleko, protože tam nebyly dva u sebe. Jeden z nich zmizel. Takže tohle nezvládnu. Začíná to být těžší a těžší. To kde až je na druhém místě? Kdyby, no já zničím dvě auta, jasně. Polda, ahoj. Vůbec to nezruší, že tady vybouchne auto. Tamhle bylo rychlý. Jestli se nezdařila, to už víme dávno. Ahoj. No, co kdybych si vzal tady to kartelácký
Sice nejezdí rychle. A mohlo by vydržet. Zkusím to. Člověk jenom mrkne na mapu. A už. Já prostě nepřestanu, dokud tohle misi nedodělám. Tam museli úmyslně, hele, rychlý auto, nechci, naprogramovat, že když jedu já, tak prostě dělejte blbosti i v ostatní auta. Skválně, ty uděláš blbost, jsi na to moc pomalej a malej. Ty větší a rychlejší dělají blbosti. Tak, další pokus. Životnost nepotřebuju. Myslím, že tam dole byla nějaká životnost, nebo něco tam bylo. No, možná taky nic. Tam bylo takový to auto, trošku rychlejší. Ví to běžně rychlý. Tak. Takže já jdu. Já vůbec nikam nespěchám. Jako? Kdyby mi to auto aspoň vydrželo a nezačalo hořet. To by mi stačilo ke štěstí. Ježišmarja, to vypadalo jako polda. Do parku nejedu. Ať nezatáčí. Páne bože. Tak takhle ne, pánové, takhle by to nešlo. Já jsem ho nezabil. On mě přeskočil. No to je dost. Tam jsem se chtěl podívat na ten most zavřený taky. Když to nejde udržet na silnici. No už jdou po mně. To je strašný auto. Co jsem si to pro boha vzal? No. Teďka mám všechny hezky krásně před sebou. Ježiši Maria. Uda. Musím vzít, co je po ruce. Pane bože. Co to bylo? Proč jsem byl v autě, když jsem vystupoval? No nejhorší je, že já to nijak nevylepším, to musím prostě takhle zkoušet. Zbraně jsou mi k ničemu, auta jsou mi k ničemu, kor, když mi před nosem ujedou. Aspoň to taxík, no. A nebo je tady druhá možnost. No a teď tady čeká, když jsem si ho chtěl ukrást, tak dělá jako, že musí odjet. Hele, máš tam to auto, co jsem ukradl a nechci ho, tak si ho vem a neotravuj. No. Je tady druhá možnost, že nepojedu takhle šíleně rychle. No ne, že bych jel šíleně rychle, ale šíleně jsem jel. Abych to auto nezničil. A pak, když nebudu muset hledat druhý auto, tak prostě budu mít spoustu času navíc. To dává smysl. Už to jenom províst. Hele. Něco jsem objevil. Co pak to tu máme? Co pak tady máte dobrýho? Uzina, granáty, uprakovostřelovačka, samopal, podplácedlo. Ne, to není podplácedlo, to je Vesta. Tam je teďka naprat. Když to ovládání tady. Tohle si radši taky ještě vemu. No. To mě nemůžete obět, proboha. Jsem si jenom odskočil nakoupit pár zbraní.
Kdyby náhodou něco, tak... abych byl připravený. Co to tady vymýšlej, Ježíši? Já už mám zničený dveře, já se tady mám nový. To je s pruhem, to je rychlejší. Už ten pruh tomu přidává určitě. No, zvuk to má, to jo. Já můžu tam zaparkovat, že bych rovnou nased. Škoda. No už nekvič, dobrý, tak. Takže teď rychle, ale pomalu. 8 dealerů. Teď doprava. Doleva. Tam opatrně křižovatka sebevražedná. Teď doprava. Kungfu babka. Tak, mi to sejmu. Dobrý. Jedu já a ty stojíš. Tak, jsme si to vyjasnili. To tady prostě nejde jet pomalu. Co dělá? Se snažím neodřít tlak, on to do mě napere. Uf, to bylo těsný. Tak, tady je další páprda, tak. Teďka toho vemu tady to vlevo. Tímhle autem by se tak skočilo do toho... ne, kasína, jak se to sakra jmenuje, stadionu. A nemůžu to teď vyzkoušet. Tak. On žije. No ještě mě rozstřílí. Toho. No, tak teď já nebourám, ale oni do mě střílej. No, nebourám. Mám teprve 3. Té mi to zablokuje, jasně. Tady zleva nevemu, to jede na most. Tak to tudy zleva. Tady bude někde oblíbený protisměr, ale já jsem myslel, že tam tady projet. No ještě druhý, no tak teďka už můžu rovnou začít hořet. Tuhej. Nemlaskací typ zase. Jsem si mohl ukrást tady to nový auto. Takový pocit, že za chvíli chytnu. Tak. Tady si střílí po někom jiným. Tak jsem ho sejmul při té příležitosti. Byl zabavený. On zmizel nebo co? Kde byl? Tady měl být? Tady jenom tady nic není. Já bych měl 3 oči. Jeden na mapu, jeden na cestu. Už nevím, na co jsem chtěl to třetí, ale... To je vůl! Pojď sem. Tak. 6, ještě 2. Musím dát, musím to dát, musím to dát. Nesmí mi to chytnout, to auto. To je základ. Tamhle je blízko, napravo jeden. Jsem chtěl jet sice rovně, ale... No, zmizel z ulic samozřejmě ten, ke kterýmu jedu. Já už vím, na co jsem chtěl třetí oko.
jedno na mapu, jedno na cestu a jedno na ně, abych věděl, kde přesně jsou, abych je zajal. Zase zmizel tenhle, ke kterému jedu. No, kdyby zmizeli vždycky ty dva jiný, tak už jsem to měl. No, tak teďka už to asi neudělám. No, super, takže mi to chytne. Musí super rychlý auto tady to. Tamhle je takový... Tady je druhý. Je to sem, vypadní honem. Potřebuji, spěchám, jedu. Uf, ještě jsem se třás. Ne, teď mi to tak šlo skoro. A tohle je cesta, ale. Je to opatrně, rychle. Životnosti mám, zbraně mám, všechno mám. Tak znova. Mohl bych si dát jinou misi, ale ne. Co to děláš? Dvojitá plná čára? On si tady jezdí, jak... Kdyby se mu nechumelilo. Jezdil tak jako já, tak se nic nemůže stát. Je, poměr Poldové. Ale na misi to nevadí. Mám dojem teda. Tak. A nebo jezdím ke špatným lidem. Že bych měl jít nějakou jinou cestu. Což to střihnu tudy, když toto se dopadne. Všichni mi jedou do cesty. Protisměr je krásně prázdný. Proto ho mám rád. Když pojedu teďka jinak, ježíš, to je ten, v tom keři, ne? Prostě někde vevnitř, tam nejdu. No a zase, kdybych ho zastřelil, měl bych o jednoho víc a třeba bych to už udělal. Tak až to budu zase opakovat, tak příště za ním pojedu. Takže tenhle za rohem, to jsem měl vzít nějak tady při cestě, tady jedu blbě. Takže jsem měl jít tímhle směrem, zajet tohodle, rovnou zajet tamhle toho a měl bych to rychlejš mnohem. Tady je, tak. No, teď to zkusím, takže mám 4. Ještě 4. Prázdná silnice, oni přejiždějí mezi pruhama. Už ho vidím. Dobrý. Teďka to musím střihnout na druhou stranu. Ne. Mám to tímhle. Okruhem. Tady bych měl potkat při cestě jednoho. Tady někde. On je na druhé straně. Ho nevidím tady. Zase schovaný za lampou. Takový parchant. Uni, bobketek, ježiš. Tam nepojedu, vemu to tudy. Tam je vlastně nějaký podchody, nadchody, to známe. 6, ještě 2. Nemůžu koukat vůbec. To jsem tady nechal já, takhle blbě. No už mizej. Poudu mi jedno, že jedu v protisměru. To je dobře. Aby to bylo peklo. Ty efekty jsou rozházený. Zmizel z ulic. Tak já nepojedu tam, kam chci, já pojedu tam, kam nechci. Aby mi nezmizel. Protože kdybych jel tam, kam chci, tak mi určitě zmizí. No nevím, jestli to byl úplně nejlepší nápad tohleto.
Co je se tohle? Dva lidi nedokážu zajet. Tenhle mi zmizí. Už mizel. Teď mi to chytne. Aspoň tohle jednoho ještě. A kdybych měl teďka zajetýho, nebo zastřelenýho, toho v tom květináči, jak jsem tam nechtěl jet, já bych to měl hotový. No, tohle je podchod, takže tady končím. Bohem, to už nejde udělat. Další fail. To budou samý faily teďka. Já, ale co to tady máme? Zrovna jsem chtěl říct, ani mi nechytlo auto ještě. To tady máte pěknýho. Puštěnýho. Taký Windows divný. A hele. Tady někdo hraje GTAčko. Dvojku. A tady. Tady hraje jedničku. To je všechno? Nohy, ruce, že byste mi tady dali něco. Že já všechno mám, jo, tamhle, zpomalení, to nechci. To bych potřeboval přízdě. Tohle to si vemu. Tak. Tak to nevím, jak dlouho tuhle misi budu dělat teda. Stačí tak 1000 pokusů a určitě to zvládnu. A tentokrát zaběhu toho v tom keři. Prostě ho odprásknu. Budu muset teda vystoupit. Pár minuty. Protisměr. To je to, o co tady jde. Měl se úplně jako jinudy bych nemusel jezdit. A už to zase vidím blbě. No, už to je lepší. Takže ne, úplně jinudy jezdit nebudu. Ale zase to může být lepší cesta. Ale tam je v keři. A nebo v parku. To je v parku. Sejmu. Tak. Se tady nemáš motat. Stejně si od něj určitě nakupoval. Tady je někdo. Tak. No. To rovnou střihnu tamhle. Asi nemusel, protože je moc daleko. On vypadal, že je blízko. Pulda. Je, tak tohle tady ještě nebylo. To bylo v zájmu dobrá. Tam ten Polda se nepočítal. Se prostě občas někdo připlete pod kola, no to se děje. Běžně. Já bych to nijak netrestal. No, teďka už jsem tady po druhý, zbytečně se tady takhle motám. Polda v zádech, to prostě není dobrý, když to nezvládám ani bez poldu. Tentokrát to vemu tudy. Už jsem hodný, už jsem dlouho nikoho nepřejel. Kromě těch dealerů teda. Tady byste měli udělat pořádek. Se to mydlí.
to jedu? Co to dělám? Dělám přesně, vím, co dělám. Mrtvej. Tudy ne. Ježíš, jděte někam. Zrovna mi to docela jde, oni tady otravujou. Těch už se nezbavím, to je mi jasný. Teďka mi chytne auto. A teď začnou mizet. Ne, že by nezačli už před chvílí. Já se procpu. Mám to tady. Ježíši Maria, zrovna jsem to měl vzít tudy. Nemis. Dobře. Ještě jeden. Na druhé straně. Tudy bych tam neměl jezdit. To není dobrý nápad. No prosím tě, nemis. Jseš moc blízko, nemůžeš zmizet. To bych viděl a vypadalo by to nehráčsky. 8, mám jich 8, dobře, už to ukončete. Ježiši, teď se ještě zabiju. Poldové mě chytěj. Pryč, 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 pryč. Uf. Brnkačka, pak že to nepůjde. Levou zadní zvládnutý tohleto. I Poldové to vzdali, viděli, že na mě nemají. A tamhle koukám, že by to byla poslední mise od kasínáka. Teďka mi to pomalý auto nevadí, tak si na pohodu jedu. Teď ono to ani nebrzdí. Já jsem chtěl zajet do záchoda. Sakra, to je opravdu, ale to nejede ani nebrzdí, to nedělá nic tohle auto. Takže co se děje tady v záchodech? Co tady máme? Když vypadá, se bude něco dít brzo. Není to náhodou to, co už jsem dělal. I know a real important man in town, a soft touch with, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos of him. Tam sedí od minulý mise, nebo co? The evidence is being driven across town. You are going to have to ram that car and collect each little bit of evidence as it falls out. When you've got it all, leave it in the car and torch it. We're both going to do pretty well out of this, kid. Takže já to mám pozbírat a pak to mám zničit. Jo, takže tamhle už je to auto. Tímhletím teda jako... bych šel pěšky, jak to bude lepší. Ještě kdybych viděl, kam jedu. Tak jsem chtěl takhle skočit. Hezky. Dobře. Byl největší výkon toho auta, co kdy udělá. Takže... kde je to auto? Co ztrácí? Mám zbraně, takže ho můžu zdemolovat. Ty idioté. No jo, moje protisměrná ulice, tu znám nazpaměť. Tak, pojď sem. Co s tebou? Ježiš, vždyť on je tady přijíždí. Já jsem do něj jenom ťuknu. A jdou zase jenom po mně. Zbíráno dva, to je ze šesti balíků. Že mi se do toho matají ty Poldové.
Proč to z něj nepadá? Vystupte si. Si nevystoupili. To je nejlepší, jak zdržet poldy. Zastavit, jakože jo, chápu to. Oni vylezou a pak jim zdrhnout. No, nějak nechtějí vylejzet, radši to zdám. Ale už stichli. Ale teďka mi to čapne. Čtyři balíky, ještě dva. Potřeba by zmizely ty poldové. No, čtyři. Já myslel, že pojedeš na most, to bych chtěl vidět. Tak, už mám všechny. Nech důkazy v autě a zapalou, to se stane samo za chvíli. Já bych potřeboval se zbavit těch poldů. Co bych vzal někam, co je tohle? Někam se schovat! Prčec. Poldové furt všude. Dobrý. Jestli jsem doufám splnil. Jo, je se splněná, dobrý. Klid. Dobrý. Ale mám novýho člověka, nějaký Dčko. Ale teďka si to půjdu uložit. Nic jsem neviděl. A potom, protože tyhle akce už mám dost. A potom, je to sakra sem. Potom si zajedu na první ostrov. A tam si vrátím tohle auto, protože blistu tam ještě nemám. I když tady chytit i tam. Teďka musím najít domov. Bych se to mohl taky uložit na tom prvním městě. No to nechci. To je lepší uložit to tady. Pak to tam jít vrátit, protože když si to načtu, tak budu rovnou tady, nebudu muset jezdit zpátky. Tak, tady by mi to mohli snad opravit. Když si to uložím, ale myslím, že ne. To bych musel načíst úplně znova tu hru. Takže tady si to uložím. Teď se podívám, jestli mám pravdu, jestli mám furt zničený auto. Vypadá, že ne, že by ho opravili i tak. Dobrý. Tak a teď už se jede jenom na takovou míru milovnou misi. Hele, co mi to tady přistálo? Zbraň, pistolka. Jo, to je, jak mi to tam psal ten pager, že se mi tady objevila zbraň, takže už mám doma baseballku a pistolku. Tak, teďka ještě musím najít ten most, kudy se jede domů. Já tam musím dojet tímhle. Nesmíte mi to zničit. Já si to zničím sám, jak tak koukám. A ještě jsem chtěl skočit do toho stadionu, sakra. Já si to stejně budu muset uložit potom, ale pilulka. Si to stejně budu muset uložit zase zpátky tady potom. Dobře, takže teďka to jedu odvíz tohle auto. Tam odevzdám. Potom se vrátím zpátky, ukradnu tady něco rychlého a skočím do stadionu. A ještě předtím si to musím uložit. To nebylo dobrý, co jsem neměl v plánu. Jsem si to jenom nevšim, když je takový hnusný počasí. Teď to zase převrátím na střechu, zničím, už to vidím. Ne, hoř. Ne, ještě. Proč já? No, tak chytím blistu tady, no, někde. Snad pojede. Tohle je nějaký tráboš. Tak přidej trošku.
Já si to nevzal. Jenže... Tohle není blistané. Ale to myslím taky chtějí možná. Radši se tam půjdu podívat s tím. Moc to nejede teda. No, i když... Nakonec se to rozjelo trošku. Osvěžím si paměť, co vlastně po mně chtějí. No, chtějí to taky, tak je to dobrý. Tak. No, takže já jsem sem chtěl dát blistu, nakonec jsem sem dal něco jiného. Sekurikár, blista, kouč, placatá postel, bobcat a rumpo. Tam ty dva jsou speciální. Rumpo, nevím. No. Dobrý, tak já si jdu skočit do stadionu, ale vemu si nejdřív tamhle to auto, abych tady nepajdal pěšo. Ten shift tady chybí. No. Kdybych tady někde viděl zaparkovanou blistu, tak bych ji tam ještě šoupnul. Není tady někde? Tady něco jede? To by mohlo být ono. Co to tady mají? Autobusy. To je blista určitě, že jo? To je rumpo. Ale. Takových druhů dodávek. Padá to stejně, každý se jmenuje jinak. Rumpo má vzadu takový malý okýnko určitě. Myslím, že jsem to před 10-15 lety podle toho hledal. Tak. Blista, bobcat, to vím. Ty ostatní budou horší. Pravděpodobně z třetího ostrova většina. Takže zase k tomuhle autu. Už jsem tady dneska jednou šel. Tak a teď si jedu opravdu už skočit do toho stadionu. Stejně nakonec zjistím, že to nejde tam skočit. Doufám, že nepotkám blistu, to bych se musel znova zvracet tady do toho. Tak, na most. Ježiši, se stala nehoda. Tamhle jsou nějaký kole, já jsem tam, vím, že jsem tam nějak skákal, nebo něco jsem tam dělal. Jaký bordel tam je. Že bych se tam ještě podíval. Zase vymýšlím nějaký blbosti. Odevřou mi. Mě odevřou. No nic. Jdu na most. Nevím, jestli jsem si vybral úplně tu správnou cestu, samozřejmě, že nevybral. Čím to jedu? Ale není to blista? Není, to má štěstí. Abych se musel zase vracet. Tak si vám kurumu, no.
No a cestou musím pokukovat po nějakým rychlým autě. No, to je rumpo s okýnkem. Budu asi muset o chvíli jezdit. Jo, nebo v těch garážích vlastně je to rychlý auto, tam bych si ho taky mohl vzít. No. Ještě vědět, kde jsou garáže. Já si to půjdu uložit. Cestou na to přijdu. Protože... odevzdal jsem dvě auta, to musím mít uložené. Ale... tady máme nějaký garáže. Když si vyzvednu moje auto. No, s tímhle by to snad mělo jít. A ještě potom je druhá věc. Ale to je jiný auto, tohle to nepodjede. Tam to bylo lepší. A to je najít ten stadion. A to už nebude snad takový problém. Tudy se tam nejede. Doufám, že to zavřu. No, si useklo to kus auta, ale dobrý. Teď pro zábavu skok do stadionu. Tady je staveniště, tak tady... nebo tady bude ten stadion? Já nevím. Já nevím, kde je. Tak se tady takhle trochu povozím. Jasně, tady jsou ty mosty šílený, takže tady nechci. Jeď, proboha. Tamhle něco vidím v dálce. No, klasika. Polové si tady jezdí jako by nic, že mě tady vraždějí. Vůbec nevadí. Tak. A teď. Asi to dřív rozmlátím, než sem dojedu. Bude největší mise to rozpálit na nejvíc, nenabourat. To nejde. Takovou dálku. No, už se tam objevují auta. A docela to jde. A hop. Ono se tam nedá dostat. Já to věděl. Takže tam mě pustí až. To jsem si mohl zkusit rovnou, ona tady přímo kolize i na kulky. Hm. No tak nic, no. Doufám, že mě tam zavede nějaká mise. No, takže zase příště. Čau.